No a ještě jeden zápas. A Suba to bude mít to první místo. Jenže prvně si dáme Entropik a Partizán. Největší překvapení playinu. Zatím. Partizán jsou šílený. Porazili Verdant se skórem 5-0. Teď míří na čistý vlastně run v tom playinu. A je to sestava, která mě absolutně před EU Masters moc neříkala. Ruký hráči a Partizánům to teda sedlo neskutečně. Tým, který rozhodně budu sledovat dál v IRL, klidně bych se nedivil, kdyby Partizáni mohli hrozit, protože je to relativně mladá sestava, o které moc toho nevíme, ale porazit Verdant, porazit Entropik. Partizáni opravdu překvapili úplně všechny na Summoner Riftu, na EMEA Masters. Každopádně pojďme se rozloučit s Entropikem. Zdejči se zahraje Vaj, Kanto s Denikem budou hrát starou dobrou kombinaci. Aj. No a Siox. Kzeri pikne Blitzcranka proto, aby se Kantos úplně nebavil. Jo. Blitzcrank bude nepříjemný, no. Co si budem, Kantos to zkouší přes tu Jinx. Jsem rád, že Entropik dávají takhle v té poslední hře trošku fallback na víc ten late game, než na tu agresi. Tam se to zase vrtlo hodně minulou hru. Ale Partizán. Draft zatím hodně zajímavý. Jsem zvědav na hráče, jak budou i pokračovat ve svých kariérách, jak jsi říkal, kam dál budou směřovat. Jo, Trisa musí do banu, to respektuju po včerejšku. Jo, uvidíme, jak vlastně k tomuhle zápasu oba týmy přistoupí, protože Partizáni by měli být loklí na tom prvním místě 5-0. Zbývá jim Entropik, znamená to, že mají 2-0 proti Verdantu. Entropik už samozřejmě hraje spíš o čest. Neříkám to tak, že by oba týmy nechtěli tryhardit, ale spíš si tady můžeš něco zkusit, spíš se můžeš jít ukázat. Partizáni možná o něco víc zodpovědněji, protože 6-0 to by bylo obrovský vítězství pro EBL. To znamená to, že ale Partizáni jsou venku, Verdant zbývají jako ten seed 2, pak nejspíš Supermassive. Hodně nebezpečný tým, jako seed 2 Haru, světový šampion, mimochodem, proti EU Masters šampionovi Tinksovi. A Tinks by mu to nandal, já mu věřím. No a Robo si snad poprvé na EU Masters zahraje nějaký to keryčko. Nebude to už jenom ta weak side, opravdu Robo s Bobíkem přijeli hrát Tank Duty. A je to ta poslední hra, tak aspoň tady bude mít Robo možnost a Jackisek dostane playmakera v podobě Silase. Jo, docela dobrý. Je proti, že jo, Blitzcrankovi, můžeš mu krást ultimátku, co tady teďka Partizáni ale vymýšlí. Za ten last pick bude to v Pantheon. Dva Pantheoni za jeden den. Je to Cassante midlane, nebo Cassante ne, top lane? Ne, tohle je Pantheon midlane, right? Ok, asi jo. Dobrá, Pantheon Lilia, dvojice, kterou jen tak nevídáme. Já vím, že třeba Cassante jednu dobu byl hratelný na midlane a že to spoustu hráčů zkoušelo. Každopádně my jsme tolikrát Cassanteho midlane úplně nedostali, nedostaneme ho ani teď. Bude to Pantheon tedy po druhé dnešní den, jednou na topu, jednou na midu. Nevíme, jestli se hrál v těch jiných zápasech, protože se hrajou 4 na jednou, je těch zápasů požehnaně 28 za den, pokud se nepletu. Ne, 24 za den, protože máš vždycky 4, 6x4, takže 24 zápasů. Já jsem jich včera stihl třeba 12, bych řekl, že takovou polovinu aspoň nahlídnout, ale fakt to strašně rychle běží. Některý streamy se nedají ani dohledat, že jo, musíš to dohledávat přes ty vlastně jejich soupeře, že jo, já jsem se chtěl podívat, jak hrajou Geeky, ale arabská liga mi napsala, že neexistuje jejich Twitch, takže jsem musel hledat přes jejich soupeře a tím měl zase druhý stream. Viděl jsem stream, kde běžela na mainu jedna hra, potom takhle v pipapu druhá hra a podobně, což by třeba mohlo být někdy v budoucnu zajímavý, ale a jo, snažím se na EMEA Masters koukat co nejvíc teď, ale Partizáni proti Entropiku, rozlučka s naší domácí jedničkou. Bohužel Entropiku to teď na jaře nevyšlo a snad musíme doufat, že Entropik do léta posilní a ty European Masters se jim konečně klapnou. Protože u Entropiku, my jsme dneska přišli strašně fandit a sám víš, že já jsem říkal, hele, já SUB věřím ještě před EU Masters,
ale ta skupina může jít za mě úplně všelijak, že jo, je to hodně vyrovnaný, kdo ví, jak to tam dopadne, ale u Entropiku, jestli se pamatuj, jsem zmínil, že je to tým, kterýmu bych klidně věřil, že můžou dát i tu toho posmičku, pokud by navázali na své výkony a bohužel Entropik znovu budou končit té skupinové fázi play-inu. A už bych to klukům z Entropiku přál, protože to, co dělají pro naši scénu, to, jak se jí snaží posunout, to, jaký program mají a potom prostě těch pár zápasů nevyjde, máš strašně málo času na to se připravit. Vlastně liga skončí, za 4 dny hraješ, podmínky pro všechny stejný, ale Entropik zatím na to ten klíč úplně nenašli. Jo. Entropik tady opravdu hrají o nějaký to umístění. O nějaký to skóre. Uskočit rád. Pojďme si ještě užít tu poslední hru, asi nemá cenu už oplakávat. Entropik pořád mají šanci aspoň přerušit, že jo, Partizánům ten jejich potenciální 6-0. Streak v téhle skupině. Jsem hodně zdrav na ten midlane, protože tam samozřejmě teda Panton by měl být docela v pohodě. Asi proti Sylasovi. Já si myslím, že to je ten matchup pick. Jo. Jako já nevím, protože, nebo OK, Jack Israel do Sylase třeba na Suse, že jo, a podobně. A jasně, asi by ten Pantheon měl být v klidu, každopádně Sylase je pořád jeden z nejsilnějších metačempů a Pantheona jsem do toho nikdy neviděl. Jo, takže, jako když by to bylo tak dobrý, tak bychom to podle mě už někdy možná viděli. Ne, nikdo len neřekl, spojň tak dobrý, jo, já tady neříkám, že tady Rille hraje největší counterpick, který v kompetitivu prostě boří. Sylas a takhle na papíře, mě to přijde docela v pohodě, jo, jako matchup. Nevím, jestli v solo queue třeba někdo tuhle specialitu má, ale Pantheon asi obecně není tolik oblíbený. Je pravda, že ten Olin, který dá Sylas, tak je pokrytej edgekem od Pantheona. Sám se zvědavý, jak ti Pantheoni budou fungovat, protože dneska jsme tam měli tu jednu v uvozovkách zkreslenou hru, kde se Pantheon feednul strašně brzy. Takže uvidíme, jestli je Pantheon kryptonitem. Týmu Entropik. Nebo nikoli, Seox bacha na to. Seox ale nemá úplně vardu. Takže nemůže vytáhnout Denika. Ale Blitzcrank, Lily a Pantheon v jednom týmu. Jo, Partizáni, tyhle MMA Masters rozhodně cítí. A se skoro 5-0. To opravdu dělají takhle ve stylu. Uvidíme, kde přijde ta první agrese. Měl by se měl ukázat na vardě, jestli bude procházet Jackies. Dostal ten all-in. Co teďka, ale ten návrat. Dobrý Kingslayer, no to bude hodně close, Jackiesek. Obehrává Rileho. Jo, a můžeš hrát Pantheona, můžeš hrát cokoliv. Ale našeho borce na midlane. Momentálně nejlepšího českého midlanera, aspoň na, z těch, co zůstal v české lize. Když pomineme ty dva borce, který nám hrajou ve Španělsku a jednoho, který sedí v Berlíně, tak Žikýsek by měl být momentálně tím nejlepším midlanerem Mastercard Hitpoint Masters. Tohle by byla midlane over, kdyby tady Žikýsek umřel. Pro Rileho to znamená samozřejmě taky hodně, ale naštěstí se naportil zpátky pro svoji farmu, takže z jeho pohledu pořád v pohodě. No, jak to by bylo dům, kdyby... To bylo hrozný, on by to, že jo, mohl freeznout před svojí věží, ale zase na druhou stranu, díky tomu, že fightil do těch minů, podle mě Rille tady prohrál. Ale teď se mu to zatraceně komplikuje. Ten matchup, který hodně dlouho vypadal hodně v pohodě. Tohle Jackieskovi výrazně pomůže. Určitě. Co ten room do řeky Zič už má kraba, takže tam už není o co hrát. Myslím si, že ten tlak tohle nezmění, protože pořád je dělí 100 kvůli té farmě navíc. Takže Rille by pořád měl být v pohodě, ale pomůže to Jackieskovi dostat ten první item třeba, který potřebuje. Proto aby na něho Rille dále tlačila, samozřejmě Pantheona to trošku zpomalí a i když třeba my jsme nevěděli, jak tomu Pantheonovi nahlížet, tak víme jednu věc, a to je, že Pantheon prostě nedá úctí nikomu v téhle hře. Ale zase jsme viděli, že tady s tím Conqueror buildem, jestli to zase půjde do toho Black Cleaveru early, tak může být fakt hodně prospěšný v té midgame. Yep. A může být tanky díky tomu, že se jí napřed, co teďka tenhle all-in Rille, no už to nezvládá, jako. To byla jedna V jednička, která šla na stranu Jackieska a vypadá to, že Rille má obrovský problémy. Máš tlak na midu a Entropik teda můžou začít draka, měli by ho získat pro sebe. Takže by
chtěli Partizáni hrát to Draka, ale spíš budou chtít hrát tu akci potom. Pokud vůbec. No, dobrá recentent, to tady Čompry od kanto se snil, to tady šel zkusit dobrý vytažení od Sioxe, jeden za jednoho. Oba džungleři teď po smrti, Sioxe už ale nemá cooldown, ten Rocket Grab teď bude trvat příliš dlouho. 2-0 pro Jackieska, 600 goldů výhoda na mid lane, to už bude znát. Jo, to je hodně v pohodě, asi nejlepší cíl. Já jsem teďka mohl dostat ten kill, protože Jackiesku znovu. To pomůže v tom midlane matchupu, což je v tuhle chvíli asi pro Entropic úplně to nejdůležitější. Na botu tam Kanto s Denikem dělají zatím hodně dobrou práci sami o sobě, Sajox ten se nevytáhne dostatečně na ten hook. A top lane, Jax proti Xanthemu viděli jsme v průběhu sezóny milionkrát. Jak v LEC, tak i v jiných ligách. A šlo to hodně na obě strany, záleželo. Nejčastější matchup asi. Záleželo, že jo, na skillu, na chybách s tím způsobem, kolikrát jsme viděli Xantheho stáhnout Jaxe pod svůj věž, takhle získat solo kill. No, Zichi to bude hrát na top side, ještě to Lundorf obehrává svou ultimátkou, Robocop utíká, minioni, Roba nedorazí, Lundorf pořád naživu, Robo se stylovým flashem ukončí život svého soupeře a skvělej decentence. Tady Jopa nemá úplně kam jít, Kantos si odnáší kill a Jackiesek jde hrát jedna ve dvojku. To nevím, tohle Jackies úplně nezahraje a Shutdown si odnáší s nás, svoji lidi, každopádně Entropic teď ale útočili na dvou stranách mapy a jak botlane, tak to plane jim vychází. Jo, výborně, výborně, Kantos Denik využil teďka tu absenci Sioxe, který je roamoval k tomu, aby získal ten kill a to Jopu dostává ještě víc běhaný, díky tomu, že použil flash, takže teďka to bude mít o něco těžší. V těch následujících minutách ten kill pro Roba taky v té navěnice je extrémně důležitý. A i přesto, že Jackie se teda umřel, odevzdal ten kill, tak odevzdal Lily. A znamená to, že pořád to vedení na midlaneu bude mít. Centropic s velmi dobrým vstupem do zápasu. Partizáni trošku nestíhají na Team Entropic. Teď to ale bude Sioux a znovu Snile, kteří budou někoho vytahovat. Samozřejmě jeden Rocket Grab klidně může být zaručený kill, pokud na druhé straně nemáš flash nebo nějakou tu defenzivní variantu. Bomb plating minus. Kolo tohohle cooldownu musí dala na midlane hrát. No, ale Zichi teď pokrývá svoji botlane. Kanto s Denikem můžou tlačit vesele dál. Už tam jeden plát padl. A ta botlinka, jakmile, že jo, Sajox neprešuje tím hookem, nebo nemá, nebo něco takového, tak vůbec není nebezpečná, můžeš na ní tlačit. Entropic ale směrem k midu, tam Denik potká tuhle kontrolku, o které věděl, takže jí takhle vyklíruje. A ten dive by byl risky. Samozřejmě zajímavá možnost. Možná takhle ještě před jedním tradem od Jackieska, teďka rychle pushnout, vrátit cooldowny a potom divenout, to by asi měla být ta varianta, pokud nějaká. Ale Kantos to tam nečetl, poslal tu raketu příliš brzo a to by, že jo, mohl dát Panťákovi teďka docela informaci, co se tady asi chystalo. No, Orle, ale pod tlakem, ten Pantheon úplně ztratil nějaký prvotní tlak. Pomalu ale jistě, otázkou je, jak moc je to tím pikem, Kantos skvělý čompry, ale Sioux ještě líp se svým Rocket Grabem, Kantos je pod věží, ještě tam dostane Turret Agro a je to druhý kill pro Jopu. Mezi botlanery tedy srovnáno a i přesto, že znovu je to Kantos, který dominuje na CS, který už má Gale Force, klíčový item mimochodem pro Kantose. Gale Force tady může být obrovská, ať už proti těm hookům, ať už nějak proti Lily. Kantos teď může hrát trochu víc safe, Partizáni, ale běží do horní strany mapy, Herald půjde pro ně. Herald, jo, to jsou další goldy, to je něco, co zase Partizány bude posouvat blíže tomu lidu, co SUB má, co si vybudovala. Kam s ním snále zamíří, v tuhle chvíli asi na pláty, tam opravdu nikde se to neslomilo dostatečně na to, aby jsme prešrovali věž, za 30 vteřin bude drak, takže možná i na nějaký tlak by to mohlo být využito, ale jak bych to draka připsal o sobě teda, s tím jak vypadá mapa, protože pak Kantos má svůj Gale Force, Jopa běží zpátky na linku, nemá svůj item, takže tam by ty power spiky měly být jasně na straně Entropiku. Jo, asi souhlasím s tebou, bude hodně záležit, jestli Sioux někoho vytáhne.
Tam Blitzcrank může být tím rozdílovým čempionem, hráčem. Pokud přijde dobrý Rocket Grab, který se Entropic nepohlídá, tak to klidně může znamenat výhodu pro Partizány, ale Siox ví, že to nejde. Že to není úplně jednoduchý. No a Entropic správně, jak to přečetl, tak Draka nakonec získají, nebo budou tím týmem, který ho začne. Jsou tam pořád pingy z druhé strany. Seed letí 3000 životů. A tady Snail flashuje i se Zichem na hlavě, Zich je hodně hluboko. Co ta Lullaby, ta přichází teď, raketa trefená, Jopále může autoatakovat. Jackis je v problémech, musí ven, tak teď se svým flashem a jsou to Partizáni, kteří nakonec čekali, Drak se jim resetuje. Jackisek to bude hodně na limity. Tam nejsou životy, myslím si, že... ale Partizáni získávají Drakea. To bys umřel, než bys doletěl asi s tím mečkem, že jo, takže... Tady se vůbec nedivím Jackiskovi Entropiku, že to nechali. Partizáni ale teda... bez použití toho Herada dotáhli na goldy. Dotáhli teďka na draky. Budou moci, že vzít ty extra goldy přes právě toho Herada. A na jejich pozice chvíli vypadala dost špatně, ale najednou teda si myslím, že jsou zpátky ve hře. Nope. A my teďka sledujeme pohyb Rileho z midu na bot lane. Tam to slovo ale s Denikem čte, takže tam je to v pohodě. Snail to zkouší v topside, tady v Heral. Lundorf by taky potřeboval možná trošku podpory. Robou se zatím ten tlak zvládá udržet. Kantos znovu s pushem. Já by ještě chtěl ukořistit jeden plát. Ta věž ale už něco málo vydrží. Přece jenom dva pláty dole. Kantos ale půjde loupat. Denik všechno mě čeká s lanternou. Kantos nakonec tady ten jeden plate urve. Odejde si hezky do bezpečí. No ale pláty taky bude loupat i Robocop na to plate. To je nice project se. Sice jeden, ale dobrý bonus. Jde vidět, že s tím Sandrerem už Robot to docela zvládá. Tam už podle mě hrozí pouze ta ultimátka pod věž. Jo. Od Lundorfa. Takže ale... na to pozor Robo, ale jinak se já snad v pohodě. Snad znovu na midu. Jackisek si ale dává pozor. Čeká zodpovědně na tu vlnu, tohle je Ziči, o kterým teďka Partizáni ví, bude to sleep? No, bude. Nebude. A jo, já jsem na to channeling, a počkej, Rille, skáče na Jackiska, Siox tam vyklíroval vlnu, krásný rocket grab od Sioxe. Tohle vypadalo nádherně. Od supporta Partizánů, ale je tady Ziči, proto aby to hnedka vracel, fantasticky Denik. Hukuje do Decentens a Kantos získává první reset. Kantos se excited a kliká. Tam nejsou úplně cooldowny. Na straně Partizánů flash za flash. Siox hledal Kantos a Lundorf zatraceně daleko. Kantos teď ale nemá úplně flash a Kantos to tady úplně nevykliká. Partizáni berou situaci dva za jednoho. A navíc přijde přesně tohle. Přijde ten Herald. Na ty dva pláty budou to teda asi peníze solo pro Snaila. Možná ještě Entropic... zvládnou to vyburstit. Ale to pro 2-1 Liliu je úplně v pohodě. Jo. Lilia je tady docela dost feedla. Lilia na to dobře, no. Teďka si půjde zpátky asi pro Liandris. Očekával bych, ale hromada plátů. To znamenalo 3 další pro Roba. To je fajn, bylo 5 kilo, to je chvíli je tam něco málo přes litr, takže ne, úplně nejhorší. Robo bude dělat problémy. To je teď důležitý, Kantos pořád 15 je zvedení, Jackisek nějaký ty miniony ztratil. Ta midlane je opravdu hodně zvláštní v tomhle zápase. Jo, souhlasím. Ale ani, že jo, Rille moc to neudělal zatím, takže tam Jackisek pořád benefituje z těch 2 killů, takže not bad z jeho strany. Siox, no jasně, Oj, tady ještě Olin od Sioxe, Kantos je bez životu, Snail přijde, jopa. Zabije Kantose, no, ten Blitzcrank topí. A je tam, to bude Everfrost, pokud se nepletu, na Blitzcranka asi jo. Nic z něho nedává smysl. Ale Siox se přechutí a teda zatrací. Dobrý support. Denik bude taktéž v problémech, Siox tam znovu navolkuje, za chvíli bude mít Rocket Grab. A ten teda letěl trošku vedle, ale to si Siox úplně trápit nemusí. Kill tak totiž je. Na Denika získává, jopa, ale bojuje s Robocopem, dobrý flash, Robo ale bude pokračovat, tady je Snail.
To uspání nepřišlo úplně včas, ne? Čeká, ale já mám pocit, že robot tohle určitě uhraje. S Rileho už možná nikoli. Spear dodžnutej, Robo, jo, zkusil to hrát. Nales, Nile, si to dobře pohlídal. 3-1-4. Ojojoj, Kantos, má tam Zichiho. No, Ludorf bude vykliknut, to by neměl Ludorf úplně hrát. To poškození, to by mělo stačit, jeden auto a tak Kantos. Bere kill číslo 2. Hodně divoká hra v tuhle chvíli, na obě strany. A je to hodně close, ukazuje se to i na goldech. K tomu máme Cloud Soul, takže možná ne úplně ten největší trhák. Pro oba celky. Můžeme se si mlátit dále, nebo dokážeme si představit, že se dále mlátit budeme. Rio Heralda v tuhle chvíli získává Ziči. A partizáni jsou v okolí, ale nejdou se tam podívat. Takže tohle bude ten Herald už téměř jistě pro Zichiho. Stačí vzít to oko, je to tak. A tohle teďka může být teda pressure na mid. Prolomení té věže. Tak je ten drak, proč ne, jako bonus, vždycky dobrý. Teď je vytažený, tak ten Rocket Grab netrefuje, ale byl tady Denix s Kantosem, takže teď je byl safe. Dorf teď bude grupovat ke svýmu týmu, Rile daleko, ale může když tak portit. Entropic něco rychlejší, Robo už na té jedničce na botlane. Robo dál bude pushovat 2000 pro Jaxe. Robocop bude neskutečným keríčkem. Robo bude hodně důležitý, bude muset být. Tuhle hru, ta věž je taky velmi solidní. Tady jsou ty goldy, no, Robo bude mít zase nejvíc. Snal je druhý, ale Kantos není zase tak pozadu. Jopa taky ne, midlineři už maličko jo. A pak samozřejmě Ziči ještě hodně behind za tou Lily. Ej, ten Cassante ale, jako Lundorf je na tom hodně špatně. Není vůbec dobrý pro partizány, dobrý pro Entropic. Takže dobrý. Přesně tak, Entropic. Draka pustí, whatever, absolutně v tohle chvíli objektiv, který o ničem nevypovídá. Sajox, jak jsi říkal, Everfrost už je u něj ready. Správně si to přečetl, ale tady opravdu si myslím, že Blitzcrank neměl jinou možnost, když už měl. Ty stránky. Co ale dál partizán budou vymýšlet? Protože Baron bude na mapě až za 2 minuty, Drak taky teďka za dlouho. Jsou nějaký ty věže, Kantos trošku riskuje. No Jopa je nakliknutý, dobrý engage od Zichiho, Siox nemůže klikat a Jopa už nikoli. Snail by měl následovat, skvělý kill, Kantos je excited. Jakisek padá, aby partizáni sebrali trade, ale Kantos může dál pokračovat teď neohroženě na range. Není tam nikdo, kdo by Kantose ohrožoval na životě a Ziči vyvolá Rift Heralda a Entropic budou pokračovat midem. Heralt chargeuje a tier 2 by klidně mohla padnout taktéž. Robocop, Ziči, Kantos a Denik chtějí dovést Entropic k druhému vítězství. Zakončit EMEA Masters aspoň tou hořko-sladkou tečkou na závěr. Ale Entropic, pěkně rozehraná hra. Robo a Kantos mají strašně moc zdrojů, který můžou využít pro to, aby Entropic tu výhru sebrali. Ale bylo hrozně fajn, Ziči na flanku odchytává Jopu, který nemá flash, tomu získáváš Sajoxe téměř zadarmo a s Heraldem otevíráš 2 věže, což je hrozně moc peněz. A Entropic najednou docela solidní pozici. Měl by to být určitě oni, kteří pokud pressurovat jeden z týmu, tak právě Entropic toho Barona. Já si myslím, že na to bude brzo v tuhle chvíli. A jak říkáš, Kantos je hrozně silný a to je úplně nejdůležitější v tuhle chvíli. Partizáni získávají gold, 9-9 na killy, 2-1 na draky, ale samozřejmě tam Cloud Soul, Kantos, 2,5 itemu, ještě jeden. Kantos bude připravený, ty fighty vyčistit, když na Kantos vypadá, že už by to mohl čistit i teď. Ziči je tady ale odkycen, ještě používá svoji ultimátku, tam se Entropic úplně nedostanu, proto aby Ziči mu mohli pomoct. Kodák Ziči to je minus. Ale Barona asi na spawnu partizáni stejně nevemou. Takže asi žádná velká ztráta v tomhle oddělení. Kantos, jo, vyhne se bowlingové koly, to je v pohodě. Snad by měl ultimátku, ale samozřejmě na to vždycky je ready Denik. A ani na toho tam se taky nic nestane, Robo je spokojený s tím, že získává farmu. To tak,
se nám hrá se na chvíli uklidní, 2,5 minuty do dalšího Drakea, opravdu, teď není úplně o co bojovat ten Baron, ani jeden z týmů bych neřekl, že má nějaký extrémně rychlej Baron take. Hlavně ne v té 5v5 situaci, že jo, nejsou tady úplně čempioni jako Cassiopeia, jako Ryze. Dorf možná spatří pohyb Entropiku, ale jsou to Entropik, kteří vědí, kde se teď Santa nachází. Rele už spěchá se Snilem. No, partizáni po resetu, Kanto za chvíli bude na 3 itemech. Jopa dlouho nebyl v bázi. No, partizáni vydobili pozici na horní straně řeky, to je dobrá 2minutovka klidu. Pro partizány, pokud to Entropik nebudou chtít vybojovat zpátky. Jo, klidu určitě, ale samozřejmě ta vize je pořád hodně na straně Entropiku, takže... No právě tlaku z toho moc nezískáš. To bys musel mít ještě minimálně jeden sweeper, aby zvítězil aspoň ten Baron Pit, což se nestane. Navíc máš Vardu v zádech, Vardu vstupu soupeřu, takže Entropik stále v kontrole nad tímhle perimetrem. Syox, o něm se možná neví, ale teďka už vědět bude. Entropik se můžou rozhodnout, jak s tím tedy naloží. Jestli budou baitit partizány do fightu, nebo jestli nemusí, protože ten power spike na 3 itemech pro Marksmany dřív přijde u Kantos. Jo, to se na tom výborně. Partizáni, co těch 50 vteřin, to by možná Kantos neměl úplně stíhat. Svoje infinitu. Že partizáni, to může být to jejich okýnko. Lea na 2 itemech. Sledujeme i Robocopa. Ten jakmile převezme trošku tlaku na sideline, tak začne zatápět. Robo je jako neskutečně silný. Robo je možná nejsilnější na celé mapě. No a Denik už se vytahuje, měl tady Zichio. Takže tady Entropik dvojice jungle support hrozili. Tím vytažením. No a znovu Entropik s tlakem, znovu s mnohem lepší vizí. No a vyklikávačka na Snaila, ten ještě flashuje a snaží se dostat Zichiho strašně daleko. Jopa, tady skáče přes zeď, ale potká Robocopa, musí hned flashnout ven. Rille je strašně daleko, partizáni to tady hodně riskují, Entropik budou pokračovat dál, je to Jackie, který se nebojí to zmáčknout jako první a ví, že první kill půjde taktéž pro něj. Zichi a Kantos pokračují dál, Kantos flashuje dopředu a Kantos bere double kill, Entropik. Tohle klidně mohla být klíčová play, protože Entropik si jdou pro Barona. Jo, Snail je mrtev, jungler není k dispozici a Entropik tradují 3 killy. Za, no ještě s Baronem, za jednou draka, takže dost pohodě výměna. Tenhle drak jim bude úplně jedno. A jo, fantastický engage. Ryle tam nebyl, Ryle byl na botu a toho využili Entropik na maximum. A vypadá to, že ta druhá hra by mohla kapnout dneska. Entropik by skutečně si mohli aspoň připsat to 3. místo. Ještě by tím samozřejmě předložili partizánům ten jejich win streak. Tohle Ryle to možná přehnal. Jopa to spíš přehnal Rille. Tady bude odkycen, použitej Flake, Kantos, unstoppable. Fantazie od týmu Entropy, kteří teď demolují partizány. A partizáni úplně nestačí na naši jedničku. A co mohlo být? Stačilo málo. Ta hra proti Verdantu byla close. Hra proti Rath, to vypadalo, že Entropik byli strašně rozhození z té porážky. No a znovu, bude to nejspíš vítězství pro tým Entropik a je to, říkám, hořko sladký zakončení, je tam ta výhra. A tohle to, co jsme čekali od Entropiku. Přesně tak. Celý EMEA Masters svoji sílu nakonec teda ukazují. Ale mrzí nás to, protože na postup to stačit nebude, Robocop ještě odchycený, ten sám držel, ale vzal věž, takže asi žádná velká hrůza. Partizánský jenom kupují čas, nemají co získat na mapě. Jaký znovu jde pro Magi, takže jo. Tento cítí, myslím si, že Jackie se mělo hodně OK vystoupení celkově. Určitě. To je možná nejlepší hráč Entropiku, ale to samozřejmě
by chtěl nějakou hlubší analýzu. Každopádně tuhle hru to vychází jen tropiku týmově. Je to tak a opravdu něco, co jsme spíš očekávali od týmu Entropic. Robo, šílená hra. Možná trošku škoda, že přece jenom Robo byl posílán na tu weak side. To spíš na ty tanky, když ten GX vypadá takhle krásně. Entropic chtěl chytí Lundorfa. Zamíří pro tier 2, je tam ještě 40 vteřin s Baronem Nashorem. No a potom eventuálně s tím dalším Barglem můžeš ukončovat zápas. 3,5 litemu pro Kantose. A Entropic míří pro druhé vítězství. Teď už je k němu krásně nakročeno. 7000 ve vedení. Vyskalovaná Fiedla Jinx. Skvěle hrající Jakisek, skvěle. Hrající všichni věci v Entropiku. Yep, tier 2 padá a ten gold lead je vysoko. 8000 a Partizáni jsou v té pozici, kdy mají tu soul pointu, ale vlastně jim je to k ničemu, protože draka nezískají. Pokud Entropik neudělají chybu, nebo pokud se nezvolí nějakou jinou variantu, doby tam drak bude, ale tomu možná je to ten cloud raid, takže to vlastně je jedno. Možná kdyby prostě Siox vytáhl Kantose úplně nějak jako crazy. Ale musí to být Kantos, který dostane insta výmaz, protože jinak Jakisek tam může udělat větší nepořádek, zničit jej Robo taky, Denik není. Že jo, tak důležitý. Já si myslím, že Robo s Jakisem by to vymlátili možná i tak. Mm-hmm. Je to možný, ale ta naděje pro Partizán opravdu je na tom úplu. No. Řeči by byl v pohodě, řeči by byl v tomhle úhlu v pohodě. Ale by tam lanterna je. Lanterna, flash, všechno. No Entropic dále pushují. Nemyslím si, že se dostanou úplně daleko. Protože nemají barna přece. No, by to rád zkoušel, Kantos může rád na range. Co se týče wave clearu, tak tam není úplně požehnaně na straně Partizánů. Takže plně Entropic... Hook proletěl. Není to jednoduchý, ale s tou další vlnou eventuálně nějaký životy vzít můžeš. Takže se bere vlnu na mid lane, OK. Z toho barna to není jednoduchý, Kantos se ale půjde prospat, dobře, ale Mikaels. Kantos je vzadu a teď už může začít otáčet spolu s Denikem Rille. Tam ještě vyblokuje relativně hodně poškození, skvělá Resentence. Kantos ještě není excited. No, ty resety nepřichází, Denik flashuje, Kantos dostává lanternu a Snail je odchycený. Backline je ještě zvětší a Kantos najednou může začít střílet, Kantos to ještě zkouší přeflashovat, double kill, si odnáší Jakis, Jakis má pořád plný životy. No, Jakisek směrem na Jopu, dobrý vytažení od Lundorfa, ale Jakisek to hraje, co nějaká penta pro Jakiska, quadra kill. Aha. Tak double. Aha. No počkej, on tam portí. Jopa. Entropic to jdou. Tohle by mělo stačit. Jakisek s neoficiální kvadrou. Nakonec. Nejspíš uloupí bázi. Tak ne. Ještě ne, to nebude konec. Ještě jeden fight. A tam už by to mělo být. Jakis to prostě cítí. Tomu bych víc... už nedodával, ale Entropic jsou pro draka, je to fightery. Byli schopni otočit a ten gold lead je už hodně vysoko na to, aby vůbec Partizáni měli šanci na to se vrátit do hry. Kantos ještě dokupuje svůj další item, takže o to víc napřed tenhle hráč bude. Takže to je tady ten drak, který v tuhle chvíli je udržení souly a zastavení nějakých potenciálních comeback goldů, který teďka víme, že nepřijdou pro Partizány. No a Entropic můžu jít Barona, můžu jít potom idem. Můžou jít pro svoji druhou výhru. Partizáni zkouší tenhle play, v tuhle chvíli nikdo nečte. Ojojoj, to by ještě mohlo být znepříjemnění. No, to by mohlo být velký znepříjemnění. Zary je na 4 itemech, co Ziči? Bude natahovat své kvéčko, raketa letí, Ziči se nedostává do pitu, jsou to Partizáni, kteří ale teď jdou do teamfightu, který zatím jde pro Entropic. Padá Robo, padá Siox, Kantos musí pryč, Kantos nehraje. League of Legends je na Ignite a Kantos tam zůstává. Double kill jde pro Jopu, který pokračuje dál. Co, Jakisek, ten tohle úplně nemá jak obehrát. Rille s dobrým kvéčkem, dobrý spear.
Zichi to ale ještě hraje, Snail jde do zóny, Jopa je na plných životech a s Baronem Nashorem. Teď partizáni. Docela kousli Entropy. A hodně bolestivě. Zichi si musí dávat pozor, partizáni. Ty detimery by nestačily na nějaký ukončování zápasu. Každopádně otevření báze, hromada bounties a partizáni jsou zpátky ve hře. Týmu Entropy. No, co jsem řekl, beru zpět, partizáni můžou ještě vyhrát. A jejich naděje na 100% win streak. Základní části play-inu prvních EMEA Masters. Teda stále žije. Entropy si úplně nenaplánovali ten fight, to nebyla 5v5. Byli zaskočení. Bylo cinknutej Baron Entropy, sakra, pojďme něco rychle udělat. Morile, dokončený Shojin na Pantheona. Strašně vyrovnaná hra. Zeri na jedné straně, Jinx na druhé. Tam klidně jeden rocket grab od Sioxe. Jeden odchyt. Může ještě dostat partizány zpátky. Nebo spíš do vedení. Zpátky už by asi měly být. No, Zichi teďka sám. Sám, úplně sám. Bez kamarádů umírá na topu. Jackie pouze z dálky. Daleko ledem sledoval. Co tam jeho jungler zamýšlel. Pozor na to, protože jsme po 30. minutě a ty timery jsou fakt hodně dlouhý. Jeden odchyt klidně může znamenat hrozně moc. Tady je asi v pohodě, ale další prachy pro Zeri, ta už bude na full buildu. Jo, Kantos tam na chvilku prodali tam, jak jsem říkal, že co to děje. No to je 100 bočky Movelkovely, to se děje. A partizáni tam vzali pouze tu věž, tím asi jejich baron buff skončí, ještě přerušení. No, nakonec je tam štít. Otevřeli inhibitor. Z toho overhealu. Na midlane. A zase je na full buildu. Hele, jeden fight a je to over. Jeden jo. Fight, tým co vyhraje, no, počkej. Tak půjde pro konec. Jeden fight za předpokladu, že třeba nepřežije jenom Sioux nebo Renick. Jo, nebo oba třeba. Nebo oba. Já jsem včera hrál solo queue, nebo dneska, a skočil jsem za Vega do treše a týpek mi napálil za 3500 damage a one shot mě. To byla AD trash? Ne. Thornmail, takový blbosti a prostě mě vysypal, takže spíš Sioux. Denikovi věřím, že by to ještě umlátil. Tak Sioux. Báty APčka. To je pravda. Entropik teďka jdou teda pushovat přes botlane, ale vlastně reálně, nebo pushovat, no, zapušovat spíš tu linku, než že by reálně šli v nějakém větším počtu. To jsou naopak partizáni, kteří jsou ve větším počtu na midu. To je samozřejmě kontrola přes tuhle linku na obě řeky. Hodně důležitý. Za mě to bude drak. Nemyslím si, že by úplně nějaká velká priorita měla jí. Tenhle objektiv pro oba týmy, ale stát se může. Soula. Partizáni tam teďka mají blíž, takže ti tam asi jít můžou a budou čekat. Entropik budou reagovat, ale Zichi jim vyfoukl to kraba. Jako Cloud pro Zeri nebo pro Jinx je docela fajn. Jako není to Inferno, není to Hextech, ale když bych si měl vybrat, jestli moje Zeri bude mít Cloud Soulu anebo enemy Jinx a naopak, tak vždycky si zvolím tu Cloud Soulu radši mít pro sebe. To je vždycky pravda. I když počkej, Entropik ještě solo nemají, já už jsem se, že je to 3-3 na Drakey. OK. Ještě ne. Možná, po tomhle uvidíme. Entropik teďka zase push na midu. Na jejich straně se tak zhledá ten hook, ale v tuhle chvíli je to fakt hodně obtížný. Spoustu cílů nechceš hitovat vůbec. Je to tak. Ideálně pro Sioux se by bylo vytáhnout Kantose a ideálně pro Denika vytáhnout Jopu. Ten drak. Že na mapě Robocop Zichiho berou. Je tam Varda, ale jak říkám, partizáni nemají důvod pro tohle flipovat hru. Entropik tedy zadarmo srovnávají na soul point. No, partizáni s tlakem na horní straně mapy, teď už se to tlakem dá nazvat, tam není vůbec žádná vize od týmu Entropik. Ta jediná Varda, která vyprší za dobrých 20 vteřin, tak je ještě k tomu přerušena. Kontrol Vardou. Možná poslední resety. Před Baronem Nashorem. Oba týmy mají otevřenou midlane.
Inhibitor na straně Entropiku zničen. Hromada killů. 41, pokud to můžeme ještě počítat. Jo, dobrá práce. Já jsi chtěl pochválit, děkuju. Tak sorry, mě to trvalo. Ne, no mi jsem to nepokazal, víš, že jsem mě nepokazal. Ne, jsi šikula. Jsi šikula, zvládl jsi to. A teďka ale, jako teď 36 minut in game. Entropik. 10 vteřin do Barona. Tohle možná může být ten poslední fight. Rela tam jde z botu. Všechny flashy jsou ready, všechny summonery spery k dispozici. Kdo no. To začne, jak to začne? Je to těžký. Je to těžký, protože Rille ultí právě teď. Teleentropik se skvělým disengagem. Kantos vyhodil Ghost. Ghost za Ghost tedy. Mezi Lundorfem a Kantosem. To je dobrý pro partizány, podle mě. Jo, asi jo. A Kantos má flash, to je to úplně nejdůležitější. Drak, je samozřejmě dole. Baron padá, to je ono. Bacha na Rilleho. Každopádně Kantos je na úplně druhé straně, Rille. Teď bude spatřen, 3000 životů, Kantos to tam zkouší. Je to ale Lilia, která bere Barona, obrovský fight! Je to Robocop, který tam skáče, Jopa i Kantos jsou naživu. Robocop padá, Jopa to bude zkoušet ještě uklikat, Jopa flashuje na Kantose. Dobrá stopočka, ale tohle Denik nemá jak ubránit. Partizáni berou Ace, triple kill pro Jopu. Partizáni zůstanou na konci dnešního dne neporažení. Entropik, i přesto, že hráli vyrovnanou hru, tak nestačí. A European Master se loučí pouze s jedinou výhrou proti týmu Rád a Partizáni. Velký překvapení se skórem 6-0 končí jako seed 1 v téhle skupině. Skoro 40 minut, neuvěřitelně těsné hry. 24, ale my se 24. musíme teda loučit po kolika killech? 48. Po 48 s týmem Entropy, kteří uhráli skóre 1-5. Je to druhý vystoupení na EU Masters / EMEA Masters, kdy skončí s tímhle skórem. Yep. Což teda je trošku pro nás zklamání, ale ty hry byly těsný z jich. Jako v každé se mohlo stát maličko věcí jinak a klidně mohli vyhrávat, tohle obrovská škoda. Jo, no, tady záleží, z jakého konce to vzít, protože Soba hraje fakt moc pěkný lolko, že jo, ničí své soupeře a říct si, hele, tady v těch 40 minutovkách, kdyby se stala jedna věc jinak, jeden fight vyšel líp, tak OK, ale já jsem počítal s tím, že Entropik tohle jako přejede. A jestli budeme to hodnotit jako smůlu, že prostě nevyšel fight, nebo nevyšel ten smite battle a podobně, tak jako OK, tak Entropik měli smůlu, ale stejně by to asi nestačilo na ty výkony, které já jsem očekával. A jsem trošku smutný, je mi to strašně líto za kluky z Entropiku. Jsem neskutečně fandil, ještě právě ve špaličku říkám, ale kluci, hodně štěstí, konečně jim to tam natřete na EMEA Masters, takže není to tak, že my bychom tady nějak házeli špínu nebo to, pak jsme spíš smutní za tým Entropik. Protože jsme si přáli to dobré umístění a já jsem Entropik vnímal jako strašně silný tým, takže jo, nějaká smůla tam byla, ale určitě se to na to nedá svíst jako celý, protože moje očekávání bylo 5-1, nebo 6-0 nebo 5-1 tady v play-inu, potom dostat nějaký v vozovkách slabší seed 2, postoupit do té hlavní fáze a tam doufat, že nedostaneš nějakou šílenou skupinu, ale že i třeba tam, že jo, jako chápu, že skupina třeba LFL 1, TCL 2 a Heretics jako trojka tak je nehratelná pro kohokoliv, kdo půjde z play-inu, ale jakákoliv jiná skupina, třeba tam urvat nějaký 2-4 nebo 3-3, že jo, s nějakým regionem, to bylo moje očekávání pro Entropik, dělat tu main stage a tam uhrát pár zápasů. Dobře, s Entropikem teda se loučíme, se skoro 1-5, ale dobrá zpráva, ta 5-1 první seed stále je open, možná může být jistý, že jo, pokud ten zápas, který se hrál souběžně, dopadl pro Esubu, dobře, to vás budeme informovat, ale samozřejmě jde o to skoro Esuba. Má možnost si urvat tu 5-1, to bude zápas, který si dáme po pauze.